Po půlročním stavebním ruchu otevřelo město Otrokovice novou městskou galerii. V centru města tak nalezli nové útočiště historici, fotografové i umělci ze sdružení Rozumění. To dnešní otevření má svou historii. Dá se říci, že zhruba 4, 5, 6 roku řešíme vytvoření zázemí pro historiky města Otrokovice. Když zhruba před rokem a půl jsme řešili, co s tímto prostorem, protože tady byl rally bar, to říkám to zřejmě ano, rally bar, tak jsme řešili, co s tímto prostorem. Už jsme nechtěli, aby tady byla hospoda a říkali jsme si, dejme tady městskou knihovnu, a nebo varianta druhá, vytvořené zázemí a nejenom pro historiky, ale samozřejmě také pro další dvě občanská sdružení, které v té době vykonávali jakoby velice velkou aktivitu, a to byli fotografové a výtvarní umělci, tak jsme se dohodli, nebo pozvali jsme si je a řekli jsme, ano, my tady máme prostor a my vám ho můžeme věnovat s tím, že ale vy se mezi sebou domluvíte, jak tady budete, jak se vám bude dařit tady spolupracovat. No, oni se docela nadchli pro ten projekt a výsledkem je ten dnešní den a já mám takovou pozitivní energii v sobě, protože ji čerpám od těch lidí, kteří opravdu, když s nima hovořím, jak se jim to tady líbí, jak říkají, je to excelentní, krásné. A já bych samozřejmě té galerii hrozně přál, aby tady bylo tolik lidí nejenom dnes, když to otvíráme, ale jakoby po celou dobu. Ten systém je nastavený tak, že každým měsícem se tady budou střídat ti, kteří budou vystavovat a budou se střídat, jednou to budou fotografové, jednou to budou historikové a jednou to budou umělci. Takže oni, aby se hlavně mezi sebou domluvili, aby neměli pocit, že jsou umenčeni na svých právech. Takže prostě se na to moc těším a moc se těším na to, že tady budu potkávat občany našeho krásného města. My jsme docela nadšení, protože pořád jsme čekali, co se z toho vyvine a nakonec jsme zjistili, že i v tak malých prostorech je poměrně hodně výstavní plochy, takže se těším na výstavy jednu za druhou, doufám, že i lidi z města to zaujme a budou sem chodit. Jaké bude to společné soužití těch tří organizací? Tam si v podstatě nebudeme překážet, protože je daný nějaký časový harmonogram a ty výstavy budou navazovat jedna na druhou a nebude se to nějakým způsobem křížit. Je to v centru, vlastně můžeme tady pravidelně vystavovat, máme termíny už určené, budeme pravidelně dělat výstavy, máme tady zázemí, můžeme se tady scházet, je to velmi dobré. Posune vás to někam dopředu? Prosím? Jestli vás to posune někam dopředu, tu vaši činnost? No určitě, uvidíme, všechno se řeší za pochodu, ale budeme třídit naše sbírky, rozšiřovat a budeme dělat, jak říkám, pravidelné výstavy, jednak z historie Otrokovic, jednak z historie obecně a uvidíme. Znamená to, že se mají lidé na co těšit? Skutečně chystáte třeba nějaké překvapení, něco nového z historie Otrokovic? Ano, budeme mít výstavu přes celé léto, budou dvě výstavy. Můžu prozradit, že to budou Otrokovice v Baťovské éře a budou to Otrokovice, retro Otrokovice, 60. a 70. léta. Pak máme výstavu o hradech ve Španělsku, ve Francii, to bude trošku z jiného soudku a máme ještě něco v záloze, to nechám si jako překvapení. Absolutně perfektní, vidíte, lidi přišlo poměrně hodně. Máme tady asi největší personu v republice, což je pan Jindřich Štrajt. Bych řekl, světová kapacita fotografie, která to nám pomůže uvést. Vdechne nám nějaký do toho život, který očekáváme, že splníme. Možná se nám podaří přemluvit ho i na nějakou samostatnou výstavu, ale to bych předcházel, to je daleko. No a co si víc přát, aby to fungovalo, aby to jelo, aby tady chodili lidi, kteří tady dneska přišli, aby tady bylo hodně lidí. Každé tři týdny se tady střídala výstava podle domluveného plánu a všechno klaplo. Já si myslím, že jestliže se podaří městu Otrokovic zřídit takovou galerii, že to je první úžasný krok. A ta galerie je velice důležitá pro sdružení, protože všichni ti, kteří tvoří, potřebují někde vystavovat, někde se prezentovat, protože my neděláme, my nefotografujeme nebo nemalujeme pro sebe. A právě proto je důležité mít někdy nějaký prostor, kde se můžeme prezentovat. A to je úžasné, že se to podařilo právě tady. Já jsem velmi rád, že jsme tady dneska mohli být u tak významné akce, jako je otevření městské galerie.
S nadsázkou se dá říct, že to je po 8000 letech, kdy otvíráme galerii, ale teď vážně. My jsme v minulých 2 nebo 3 letech slavnostně otevřeli a, jak se říká, odpracovali sál v Otrokovické besedě, kteří, ti, co tu byli před námi, nám zanechali tak, aby jsme ji dotáhli do konce. Vlastní píly jsme odpracovali, sportovní areál Baťov a dotaci a proinvestovali jsme a před 1,5 roku jsme otevřeli tuto investici a lidé ji využívají. Stejně tak nové náměstí jsme revitalizovali v centru města, které opět lidé využívají. V květnu minulého roku jsme otevřeli městskou kavárnu. Připojíme v letošním roce kromě galerie také informační centrum, cyklostezku Otrokovice Zlín, vjezd do areálu Toma. Opravdu těch akcí nebo aktivit, které se v Otrokovicích dějí, je hodně. A tím pomyslným kamínkem do mozaiky je i městská galerie. A jsem moc rád, že po kvalitních podmínkách pro sport a volnočasové aktivity jsme se postavili čelem i místní kultuře a umění. A umělci, výtvarníci, fotografové, historici, ti všichni tady najdou podmínky a prostory pro své aktivity, pro svou činnost. A obyvatelé Otrokovic budou moct mít vynikající nabídku toho, aby navštívili tyto prostory, aby zhlédli díla výtvarníků, umělců, historiků, fotografů a aby možná trošku zazpomínali třeba do historie Otrokovic, aby možná trošku objevili to, že i v Otrokovicích jsou lidé, kteří vystavují v evropských galeriích. A já jsem také velmi rád, že dnešního otevření, slavnostního otevření naší galerie se zúčastnili i osobnosti republikového významu, což dodává této akci a vůbec významu našeho města na mapě České republiky odpovídající punc. Od letošního roku Městský úřad Otrokovice přikročil k výraznější kontrole kvality služeb poskytovaných klientům radnice. Vedení úřadu si od tohoto kroku slibuje nejen další zlepšení přístupu k občanům města, ale i vyšší efektivitu práce samotných úředníků. Konkrétně se například porovnává počet a délka správních řízení, náklady na výkon jednotlivých agend, náklady na provoz úřadu, množství finančních prostředků, které město vydává na kulturu, sport, vzdělání a sociální služby. Další aktivitou zaměřenou na zkvalitnění služeb na našem úřadě je systém managementu kvality. Funguje již od roku 2010 a z jeho hmatatelných výsledků můžeme jmenovat například sjednocení a nastavení interní dokumentace, tedy různých směrnic, pokynů a metodik. Dalším důvodem jeho zavedení bylo také popsání procesů probíhajících na úřadě tak, aby bylo možné je sjednotit a hlavně jednotně řídit. V roce 2013 začala příprava hodnocení zaměstnanců, kdy podle harmonogramu by k prvnímu pilotnímu hodnocení mělo dojít do konce února 2014. Klademe velký důraz na vzdělávání zaměstnanců a rozvíjíme možnosti vzdělávání pro úředníky za účelem dalšího profesního růstu. Ve vztahu k zaměstnancům se také snažíme vytvářet perspektivu dlouhodobého pracovního poměru a zajišťovat důstojné a příjemné pracovní prostředí. V rámci naplnění efektivity je snahou Městského úřadu Otrokovice co nejvíce šetřit čas klientů i úředníků prostřednictvím rychlého vyřizování žádostí a dotazů, hospodárného nakládání s majetkem města s důrazem na efektivní využívání všech zdrojů, zejména v oblasti úspor energií. Cílem nás všech je zajistit výkon veřejné správy v souladu s právními a vnitřními předpisy bez zbytečných průtahů tak, aby občan nebyl zbytečně zatěžován při vyřizování svých záležitostí. Abychom zjistili, zda jsou všechny realizované aktivity v rámci nastaveného systému efektivní a účelné, hodláme vše ověřit šetřením zákaznické orientace metodou Mystery Client, které provede externí společnost. V praxi to znamená, že prostřednictvím mailu, telefonu a návštěv najatých na úřadu nezávislých lidí se lze dozvědět, jakým způsobem je v dané instituci s klientem zacházeno. Od výsledku tohoto šetření se pak budou odvíjet další kroky zaměřené na komunikaci s klientem i nastavení cílů dalšího zkvalitnění poskytovaných služeb. Mimořádnou sbírku oblečení uspořádala začátkem roku základní škola Mánesova. Ve spolupráci se sdružením Stonožka poputuje oblečení především dětem do uprchlických táborů v Turecku, kde se kvůli občanské válce shromažďují utečenci ze Sýrie.
Tentokrát to bylo velmi urgentní, my jsme dostali před Vánocemi zprávu od Běly, se kterou jsme byli v prosinci v Praze a říkala, že se snaží získat co nejvíc stonožkových škol, které by mohly pomoct ve sbírce teplého zimního oblečení pro děti uprchlíky ze Sýrie, kteří jsou teď momentálně ve sběrném táboře v Jordánsku. Když jsme se dozvěděli, že tam je 80 tisíc lidí, z toho víc než 40 tisíc dětí, které nejsou připravené na tu zimu, která tam je, tak jsme si říkali, aspoň to zkusíme. I když ta akce měla, nebo má jenom týdenní trvání, tak na ten výsledek teda předčil hluboce naše očekávání. Pan ředitel se zmínil na poradě ředitelů škol, takže i ostatní otrokovické školy se snažili a dneska volali, že pomůžou, že mají něco nachystané, ať se stavíme i u nich, takže i na Trávníkách, i na Masaryčce, i na zvláštní škole máme nějakou zásilku nachystanou. Po výzvě v Českém rozhlase se do Otrokovic vydal i syrský lékař Anas Shaker, který momentálně působí v Brně a přivezl i s rodinou plné auto oblečení. Vedlo mě, že jsem sám Syřan původem a žil jsem v Sýrii a vím, dobře vím, ta bída, která tam je a jak děti trpí. Proto jsem nemohl na to jenom tak dívat. A když poskytla se taková hezká možnost přes stonožku, aby jsme mohli něco přidat nebo tým dětem dostavit do Sýrii nebo vedle Sýrii, do těch státek, které jsou vedle, tak hned jsem to využil a snažili jsme, co mohli. Zimní přestávku po první polovině extraligy v ženské házené využilo vedení Jiskry Otrokovice k dílčímu hodnocení. Po úvodní části soutěže otrokovické hráčky přezimují na třetím místě a netají se s tím, že boj o titul by se měl odehrát také v jejich režii. My jsme v letošní podzimní sezóně nezačali zrovna moc šťastně prohrou ve Zlíně. Tam nám chyběla jedna z nejlepších našich hráček a bylo to citelně na té hře poznat. Pak jsme se trošku dali dohromady a začali jsme body získávat. Mrzí nás prohrát třeba na Slavii, teda tam jsme vedli skoro celý zápas a v podstatě jsme prohráli až v závěru obranku, což je velice škoda. A potom ten nevysvětlitelný domácí kolaps v zápase s Porubou, kdy jsme vlastně za druhý poločas dali 6 branek a s takovým výkonem se vyhrávat nedá. I tak si myslím, že třetí místo je velice pěkné a dobrý počátek pro jarní sezónu. Myslím si, že máme na to, aby jsme se dostali ještě víc nahoru. Záleží na tom, v jaké sestavě vždycky nastoupíme, protože to je u nás klíčové. My si nemáme kým pomoct, jak některé družstva, které mají k dispozici ještě hráčky z nejvyšší soutěže. Takže musíme spoléhat sami na sebe a uvidíme, jak to dopadne. No, myslím si, že ta šance tam je. Máme ztrátu 4 body na vedoucí Kobylisi a 3 body na Slavii. A máme tyto soupeře v jarní části doma, takže bychom mohli určitě se dostat dál. Uvidíme, jaké bude v zdravotním stavu a jak to bude dál. No. Jak se vám daří začleňovat mládež? No, to je velice dobrá otázka. Já si myslím, že se nám to daří velice dobře. My jsme už v loňské sezóně postavili do soutěže i družstvo starších dorostenek, aby měli tyto děvčata dost prostoru ke hře, protože kdyby přecházeli přímo z mladších do žen, tak to bylo v minulosti, tak se tam projevoval trošku rozdíl ve výkonnosti. Tyto děvčata mají teď velice hodně možností k tomu se zapojit do hry, jak v dorostenecké, tak i v ženské soutěži. Myslím si, že se nám to vrací. Třeba Tereska Divilková, která je juniorská reprezentantka, šla výkonnostně hodně nahoru a myslím si, že se začlenila do toho družstva velice dobře a je to jedna z nejdůležitějších hráček toho kádru. A teď je tam další ještě dvě, které tam hrávají pravidelně, to je Tereza Vysloužilová a teď se nám vrátila Michala Sekulová po zranění, která je velkým příslíbem do budoucna, tak uvidíme. Tradiční téma podpora města Otrokovice, spolupráce s městem, jak jste spokojeni? No tak samozřejmě jsou to pro nás peníze, které jsou klíčové, protože sehnat peníze jiným způsobem než přímo od města je dnes v dnešní době téměř neřešitelné. Samozřejmě vlastní zdroje, to znamená příspěvky jednotlivých členů, jsou taky nedílnou součástí tady toho rozpočtu, ale bez těch městských peněz bychom se opravdu neobešli a domnívám se, že
měly by být ještě daleko vyšší, protože sponzoři dneska na výkonnostní sport neslyší vůbec. V podstatě náš daňový systém neumožňuje nějaké odpisy daňové, takže každý to dává v podstatě ze svého a každý to bude dávat tam, kde je to vidět. Bohužel výkonnostní sport není vidět v televizi, diváci moc nechodí, máme na zápase tak 50 až 100 lidí, takže tuto sponzory neosloví. A pokud chceme ten sport dělat na takové úrovni, tak ty peníze prostě potřeba jsou a město bude muset podle mého názoru i v budoucnu přispívat. My samozřejmě za to děkujeme a doufejme, že to tak teda bude i nadále. Malé ohlédnutí za koncem minulého roku si zaslouží vánoční fotbálek. Při tradiční sportovní charitativní akci se vybralo na dobrovolném vstupném téměř 20 000 korun. Peníze putovaly Otrokovické naději, kde pomůžou se začleněním postižených do pracovního procesu. Myslím, že tento ročník už je 14. ale nicméně my jsme se dlouho zabývali tím, kolikátý ročník to vůbec je, protože ta tradice je už jako kdyby dlouholetá, nicméně takovou formou to pořádáme ten 14. ročník. My jsme to až teďka v závěru spojili to s takovou trošku charitou, kdy jsou vánoční svátky a přece jenom tady z toho oddílu Jiskry Otrokovice vyšlo spousta kvalitních fotbalistů, kteří se uplatnili někde jinde a takhle to bereme jako kdyby i setkání těchto hráčů bývalých, kteří prošli v Jiskru Otrokovice a tím, že někdo prostě působí ve vrcholem fotbale a má možnost prostě přispět tady lidem na nějakou částkou, tak jenom jsme za to prostě rádi. Je náročné sehnat právě ty hvězdy v první den sváteční, ještě tak brzo ráno? Právě že vůbec ne, já se spíš jako kdyby ti hráči se sami hlásí, jo, ono už to má jakousi tradici a spousta lidí by tuhle tradici chtělo jako kdyby s náma sdílet, nicméně ty pravidla jsou jako kdyby jasná, že by to měl být hráč, který prošel Jiskrou, plus máme pozvané nějaké hosty, jo, takže spíš jako kdyby mám tendence ne že odmítat, ale že bych měl problém poskládat ten tým, v žádném případě ne. Tak samozřejmě je to zejména akce dvou lidí, kteří to před těma 14 lety rozběhli, což je Petr Zapletal a Milan Plesár. Nicméně je to nádherné setkání vždycky po roce s těma lidma, s kterými jsme dřív nějak spolupracovali, jak po fotbalové stránce, tak po profesionální stránce. Velmi krásná, příjemná akce. Tak já si myslím, že už tady chodím delší dobu, asi 7-8 rok a vždycky je to také zpestření těch Vánoc a asi to k tomu tak trošku i patří se tady proběhnout a vypotit se po těch Vánocích. Tak super, mě oslovil Vlasta Vidlička, že tady se pořádá takový turnaj a já po kapříku rád to jdu vyběhat, takže jsem neodmítl a je to, dá se říct, hodně prestižní turnaj, takže až jsem překvapený. Pro vás trošku změna v pozici? Tak samozřejmě, já bych do brány tady snad ani nepřijel, takže já si chci odpočinout, protože v lednu toho budu mít dost, takže jsem rád na pravým záložničku, tam se hodně běhá, takže potřebuji běhat do kapříka. Je to tradice, organizuje tento vánoční fotbálek nejdříve Jiskra Otrokovice, dnešní SK Baťoch 1930, spolu s Petrem Zapletalem každý rok pozveme tým hvězd, proti ním stane ten A tým toho fotbalového týmu zdejšího Jiskry nebo SK Baťova, teďka ponovu, je to dejme tomu 14. ročník, protože to nepočítáme od začátku úplně, protože my jsme tady zažili na Škvárové ploše, když tady byla ty vánoční fotbálky a vždycky se těšili početné návštěvy veřejnosti a proto jsme se rozhodli s Petrem Zapletalem vždycky věnovat dobrovolné vstupné na prostě dobrovolné věci, na dobrovolnické činnosti. Letos jsme se rozhodli, že celé vstupné dobrovolné věnujeme na pomoc naději Otrokovické obecně prospěšné společnosti, která zaměstnává lidi, kteří jsou handicapovaní tělesně či mentálně. Naděje Otrokovická OPS je dceřiná společnost, kterou založila Naděje občanské sdružení. Založila je proto, aby poskytla možnost zaměstnávání lidem s mentálním a kombinovaným, případně jiným zdravotním postižením, kteří nejsou nebo jsou velmi obtížně zaměstnatelní na běžném pracovním trhu. Zároveň je to společnost, která
se soustředí na to, aby vytvářela nějaké hodnoty pro občany Otrokovic. To znamená, že jedna z hlavních pracovních aktivit, které my děláme v Naději Otrokovické OPS, je úklid dětských hřišť v Otrokovicích. To znamená, že se snažíme přispívat k tomu, aby veřejné prostory byly čisté, aby se toho občané i všímali třeba a aby o nás věděli, aby jsme měli dobré vztahy. A navazuje na Naději občanské sdružení v tom, že vlastně Naději občanské sdružení poskytuje sociální služby lidem s mentálním a zdravotním postižením a Otrokovická OPS poskytuje právě zaměstnávání těmto lidem.